Tak je to tady. Po dlouhém čekání jsme se konečně dočkali oficiálního gameplaye na remake první Mafie, který po odložení má být 25. září tohoto roku. V dnešním videu bych rád, dalo by se říct, tak trochu rozebral již zmíněný gameplay, ale trošičku jinak, než jsem to udělal u rozebírání traileru, který nedávno vyšel. A také bych vám i řekl nějaké svoje obavy, co se u mě vyskytly po dokoukání tohoto gameplaye. A to by bylo asi vše, co bych vám takhle chtěl na úvod říct. Takže, na začátku gameplayového videa jsme mohli poprvé detailněji spatřit některé charaktery, které jsme v traileru neměli možnost pořádně vidět. Jako Franka, Ralfa, Vincenza a tak dále. Ale toho se si určitě, pokud znáte Mafii 1, viděli jste gameplay na vlastní oči všimli. Společně s tím jsme mohli také vidět další záběry z Lost Heaven, jenž působí mnohem živěji, jak bylo slíbeno. Také nám bylo představeno spoustu nových mechanik a o nich bych se s vámi rád pobavil. Už před vydáním gameplay jsme věděli, že se přestřelky budou více než podobat třetí Mafii, což hodně hráčů nepotěšilo, ale po tom, co jsem viděl gameplay, musím říct jedno. Ano, vypadá to jako Mafia 3, ale taková Mafia 3, která se snaží poučit ze svých chyb a přestřelky vypadají více vyváženě a pestřeji a celkově je to na pohled mnohem lepší jak třetí Mafia. Ono totiž ten gunplay Mafii 3 nebyl rozhodně jak extra špatný, ale umělá inteligence nepřátel a způsob, jakým jste museli provádět mise, hodně kazil na zmíněný gunplay dojem. Ale abychom jsme to jen chválili, tak co se mi na gameplay z remakeu první Mafie nelíbilo, bylo celkem dost výbuchů, jak z nějakého akčňáku, což tohle prostě Mafii jednoduše nepatří, ještě když se jedná o tu první. Tyto přehnané výbuchy se hodně řešily i při prvním gameplay z třetí Mafie, ale naštěstí to tvůrci jakž takž doladili. Což doufám, že se stane i v tomto případě. Také jsme se dozvěděli, jak přibližně bude vypadat i souboj beze zbraní v misi Sara a Rachisi z VK. Mafii 1 pěstní souboje na svou dobu byly v pořádku, ale s odstupem času to asi není něco, co bychom na hře vyzdvihovali. Což neplatí u druhé Mafie. Tam pěstní souboje byly velice důležitým prvkem a byla na nich postavená i celá jedna mise. A tak v třetí Mafii lidé očekávali taky nějaký zajímavý systém soubojů, čehož se ale nedočkali. Což se nestane u remakeu Mafie 1, jelikož tvůrci vytvořili kompletně nový soubojový systém, který se ještě v žádné Mafii neobjevil. Vypadá to totiž, že budeme moci bojovat s více nepřáteli najednou, což jsme mohli i v původní jedničce, ale nemohli jsme provádět různá komba a bylo to takové mlácení hlava nehlava. A dvojce jsme sice mohli provádět různé kombinace útoků, ale souboje byly vždy zaměřeny pouze na jednoho protivníka. A když už jsme u těch protivníků, celkem se bojím, aby nevypadali všichni stejně. Ono ano, v každé hře je prostě pár modelů nepřátel, které se objevují pořád dokola, což je logické, jelikož aby každý protivník vypadal jinak je zcela nereálné, ale doufám, že dostaneme těch modelů trochu více než třeba ve třetí Mafii. V gameplay jako takovém jsme měli možnost vidět misi výlet do přírody, ale o tom se nějak nechci bavit, jelikož kromě těch různých mechanik jsem v ní nic zajímavého nepostřehl. Ano, jsou tam i změny, co se týče cutscene, trošku děje, ale to se dalo čekat, když se jedná o remake, nikoli remaster. Ještě jsem zapomněl dodat, že se dočkáme i tramvají, což o tom se hodně spekulovalo, že se jich nedočkáme. Poslední věc, ze které mám obavy, je způsob příběhu. Doufám totiž, že nebudeme muset odehrát spoustu repetitivních misí, abychom se dočkali příběhové, jak tomu bylo v Mafii 3. Jinak, co se samotného příběhu týče, tak vývojáři mají obrovskou výhodu toho, že už tvoří hru na ověřeném kvalitním příběhu. Také oproti Mafii 3 jde vidět v tomto gameplay častý počet cutscen, což je dobře a ve třetí Mafii to více než chybělo. A to bylo z tohoto videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, popřípadě like, odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa.